Všichni na tebe kašlou, co? Jak to můžu? Můžu ti to nějak naplánovat? Nemuselo to být tak, že oni potřebují relaxaci. Nebylo to, že oni se učí jenom během relaxace? Tam něco bylo s tím učením, já se na to pamatuju. Děti se budou učit pouze ve chvíli, kdy budou mít v harmonogramu nastavené aktivity typu relaxace nebo cokoliv. Tak to uděláme jednoduše, Feral. Okej. Okay. To uděláme takhle. Snad ti to pomůže. No, tři z tvojich lidí se objevili třevní červy. Burger King moment. Kristen Horáest, no to je výborný. Zuřící skupina Kojotů. Karavany z frakce Marshallové pravidelně obtěžuje tříčlenná skupina lidožravých Kojotů. Cowboy Lee Marshall Johnson chce, abys tuhle skupinu Kojotů od jeho karavan odlákal. Skupina Kojotů dorazí do fazolství přesně za 18 hodin. Přestaňte mě dávat tady ty kraviny, já to nechci, dejte mě něco westernovskýho, dejte mě něco kovbojskýho, dejte mě hustej klobouk, nebo zlatý zub, co mám dělat s tímhle bordelem? Čeče, tady nikdo neumí napsat ani vlastní jméno, myslíte, že tady někdo umí používat genobalík? Ne? Tady nikdo ani neumí naučit tady to dítě, jak napsat jeho vlastní jméno. Víte co, kanonicky možná koumal. V žádném případě jste asi před 10 vteřinama neviděli, jak jsem plivnul s přímo směrem a poletucha. Přímo směrem na vaši kameru. Kámošáci ti žádají o pomoc. Potřebuje, aby se tvoje osada fazolství postarala o dvě kivy. Zvířata u tebe musí zůstat nejméně 25 dnů. Malí chlapíci! Oh, OK. Hele, budete zvířátka, vítejte. Vítejte, malí týpci, OK. Teď... OK, jeden je samec. OK. Druhá je samice. OK. Týpek a gaunerka, OK. Vole. Koumale. Což je jediný, kdo tady není vypatlaný debil, chovej se tak. Hej, Kristen, pojď kuchtit. Hele! My máme baterie, já jsem zapomněl. Já jsem se právě díval na to, kdy budou vyzkoumaný baterie. To je cool. To je hustý. Hele, ty budou chtít být někde uvnitř, co? Jak my to uděláme? Že bychom tady měli takovou malou kůlničku. S dvouma baterkama. Okej, budeme jim muset ale trošku posunout, ať úplně nezablokujeme tu cestu. Okej, uděláme to nejdřív takhle. Extrémně hranatý, ne, že ne? Okej, s tímhle bych dokázal pracovat. A byla by to baterie tady, baterie... Baterie tady a vchod by byl takhle tady. Proč ne? Hele, tak nejdřív dodělejte tohle. Jo, mimochodem, ne, u tady těch dveří nemůžeme změnit grafiku. Nešukejte. Já je nemůžu vykastrovat. Já tady nebudu mít 60 malých harantů, OK? Vy dva stačíte. Mám jich už tady takhle 8. Víc nepotřebuju. Jo, to je paráda, to je skutku skvělý. No, odnes tam, co můžeš. A tak ona to sází s rozestupem automaticky, OK. Ale zatím se to drží. Paráda. Myslím, že problém skutečně byl ve vzácných trambech, co? Ale máme prezervování jídla.
kotlík na jídlo. Oh, vaření piva. Destilování. Na tom by se dalo možná vydělat. Hele, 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 tady jsou nějaký za... OK, uděláme ty mosty. Uděláme ty mosty. Kolik máme léčiv? Něco tam je. Produkci lékárníček nepotřebujeme, já myslím, že většina naší existence bude založená na bylinných léčivech, jo? Je to žralok, jo? Tak to je asi dobrý, hele. Do toho rejpat nebudeme, OK? Známe svoje limity, dobře? Horo, pitomče, navíme, brachu. No heleme se na to. My jsme potřebovali... Někde, kde skladovat to jídlo. Syrový jídlo. Food basket. Na syrový jídlo? Heleme se na to. No jo, jenže koukejte na to. To budeme muset přesunout zase to s těma zbraněma. Což znamená, že zase se nám všechny zatracené zbraně vysypou. Kopírujeme nastavení, kdyby se náhodou neuložilo. To nám zase všechny zbraně rozsypou v kuchyni na zem. Okej. Okay. Označíme to takhle prioritně, on to někdo pobere. A hele, že bychom udělali tady ty koše. Já nevím, z pískovce? Jestli jsou teda na syrový jídlo, jo? A že bychom to nechávali tady, ať to Kristen má nablíž. Očko se zeptal vězně jménem Mrně, zda by se nechtěla k této komunitě přidat. Mrně jeho nabídku přijala a stala se tak součástí této komunity. Vítej ty malá bohyznosti. Okej. Okay. Ale tak co s tebou? Hraj si s touhle potvorou. Protože jinak nevím, co jiného si s ní počíst. Hele, Mrně, vítej na svobodě. Můžeš produkovat, můžeš transportovat, můžeš se zacházet s mrtvolama. Budeš nosič, budeš uklízeč, budeš dělat úplně všechno, co můžeš, jo? Vítej. Věřím, že ti u nás bude v skutku dobře. Hajzlové. Ne, vy si prostě myslíte, že já toho jídla mám nekonečno, jo? To ještě nevíte, že tady jsme... Bych tě podpálil, kdybych mohl. To nevíte, že tady jsme na divokém západě a jeden muž za jednoho, nikdo za nikoho, OK? Všichni za mě, já za nikoho, je vám to jasný? OK. Oh, bože. No, tak to tam lupni. Máme hmyzí maso, jako z toho se dá něco uvařit. Žádná sláva, ale něco bychom tam ukuchtili nejspíš. Sem už nenarveme? Oh, jo, OK, sem už nenarveme ten balíček tý kůže, chápu. Tam už to je plný. Komale, můžeš mě říct, co se tady děje? Koumal mumlal něco, co o nicotě, to se tady děje. Z nějakého důvodu. Hele, nevykrvácíš nám tady ty nicoťáku, že ne? Poletucha zatracená. Já jsem tady na divokém západě a nemám čas na poletuchy, čeče. Já tady aktuálně vraždím Munga Bungáče. Ne, protože bych měl něco proti ním, jo. Mě vůbec nevadilo, když se tady trajdali. Mě vadilo, když mě začali žrát naše extrémně omezené jídlo. Okej. Okay. A teďka, kriticky důležité, potraviny, drinky, to je alkohol a ostatní drinky, hele, to je asi dobrý. Jo, necháme to jenom takhle, výrobky, suroviny, části rostlin, hele, to by asi mohlo být, ale jenom ty, ze kterých můžeme, tohle je napití, co? Ne, tak ne, tak žádný části rostlin. No a šoupejte to sem, no, šoupejte to do těch košů. No, může být. Hleme se na to. Syrová rýže se zkazí za 29 dnů, jo. To není špatný. Hele, s tím se dá pracovat. Ještě bychom teda potřebovali něco na ty hotové jídla, jo, ale...
se mi nemůžeme dát, že ne? Předměty, artefakty, Tak, co kdyby jsme zničili jednu, hele horo, až se napapáš, co kdyby jsme zničili jednu z těchto skříní? Potraviny. Ale do tohohle se vyjde jenom jedna věc. Já bych potřeboval něco, co zabírá jedno políčko, ale můžu do toho dát jednu, víc než jednu věc. Malej regál? Tady jsou nějaký ledničky, ale to nepůsobí jako tahle lednička, ale tam se taky vešla jenom jedna věc. To nepůsobí úplně věrně pro naší sérii. A o to, o co se tady snažíme. Říkám, jako ty jídla nebudou chlazený, jo, ale prostě ono to tady stejně jde na odbyt, takže to mě zas extrémně netrápí. Paráda. A prosím tě, horo, naplánuj nám tady tu zítku. Tak, a hele, kriticky důležité. Potraviny, hotové pokrmy. A ne, víte co? Bohaté jídlo, k tomu se asi jen tak nedostaneme. Ale budou tam... Kde je za prosté jídlo, jo? Budou tam tady ty základní jídla a všechno ostatní sypejte někam sem. A já nevím, jestli chceme, no, aby to nosila k tomu, když přepneme tohle, OK, proč ne, víte co, a můžete si to rozebírat tady, a tady máme krásný přehled o tom, kde ty jídla jsou nebo nejsou. A vyjdou se tam tři různý kupičky věcí. OK. Za jak dlouho se to tady zkazí? 39 dnů, pohodě, neřešíme. Když těch jídel tam bude hodně, tak prostě nespracujeme tu rejži a ty věci, co máme. Paráda, hele. S tím dokážu pracovat. Haro, brachu. Potřeboval bych, abys mě dostavil tady ty věci. Ať se můžeme vrhnout na ty baterky. To pro nás bude. To jsem se ani nevšim, OK. Nevidím žádný Amogus. Zatím to vypadá, že Mrňa a Ferel můžou žít. Už jenom minus 5. No, někdo se o tebe stará, paráda. Ale ne, on to Holomek 1 nemůže dostavit, když už u toho je, co? OK, a začni na těch bateriích. A hele, co tam chceme za podlahu? Nějakou asi takovouhle, co? Jaká je tady, aby to nebylo stejné jako v kostelu? Pískovcové dlažební kameny, takže ne tuhle. Ale nějakou hrubě vypadající. No, upřímně, může být. OK. I takhle do toho vchodu, proč ne? A budeme chtít... jako nějaký světlo ideálně, jo? Ale můžeme tomuhle nastavit barvu? Musíš nejdříve vykoumat moderní světla, dobře. Protože nechci, aby to vypadalo stejně osvětlený jako uvnitř. Chci, aby to mělo takovýto mělčí světlo. Nevím, jestli světlo může být mělký, jo? Ale kdybyste viděli mělký světlo a představíte si ho hodně dobře ve vaší mysli, manifestujete si ho ve vlastní mysli, tak chci, aby to tam uvnitř vypadalo. Hele. Horo, dostav tu druhou baterku. Dokonce na to máme věci, jsem příjemně překvapený. A možná si říkáte, Tombert, tyhle baterky vypadají trošku moc moderně a nezapadají do tvý rimvrocérie. Proto jsem manuálně nadizajnoval nějaký zrezlý krachlotiny. Jenom jsem do Google napsal Old Vintage Battery a našel jsem nějaký bateriový článek, tak jsem ho hodil do Photoshopu, hodil jsem na něj olejový filtr. A tady ho máme. Zatracený nemehlo, nemám pravdu. Jako slon v porcelánu. Jako debil ve sklepě. Okay. Víte co? Tímhle dokážu pracovat. A samozřejmě, myslím, že to zapadne do naší série. Tady ten rezavý Xendl mnohem víc než tady ty moderní baterky. Úplně to možná neladí s tím grafickým výtvarným stylem Rimworldu, ale myslím, že to je pořád lepší varianta. Okay. Samozřejmě, budeme potřebovat. Kde oni jsou? Někde tady jsou schovaný. Budeme potřebovat, aby tam vedl kabel. Můžeme klidně takhle na rovinu, jsou skrytý, nám to nevadí, když nebudou ve zdech. Komale, mohl bys? Zrovna poletucha. Nepoletuj tady, nebo tě... O... Další nininka, OK. Heal a monster.
Nebo tě očkouloví. Nebo tě zežeru. Potvoro malá. Už takhle nemáme jídlo. Víte co, možná jsem nemusel ani potenciální přebytky jídla zmiňovat. Protože nemyslím, že potenciální přebytky jídla jsou v naší historii, v naší budoucnosti, jo. V historii už vůbec. Okay. No heleme se na to. Nabíjíme baterie, nabíjíme šťávu. Okay. Teďka, mě by zajímalo, co se světel týče. Přemýšlím, jak bychom to tam osvětlili. Ono, upřímně, možná, kdyby tady byl malej stoleček s malou lampou, jo? Proč ne? Na druhou stranu, by tady by mohl být malej stoleček, jako ze dřeva, že ho někdy budeme mít. A na tom by mohly být nějaký dekorace, na tom by mohl být nějaký papír nebo něco. Takže bychom přece jenom použili jednu z těchhlech. Volamp E, znamená to, že existuje A, B, C, D? Že existují další varianty? Jaký je rozdíl? A, E je elektrická. Tyhle používají palivo, tyhle elektriku, dobře. Pochodeň. OK, možná něco takhle hrubě vypadajícího. Ta není na zeď, co? Žádná z nich není na zeď, to je ten můj problém. Vypadalo dobře, jenom se mě to nechce moc doplňovat. Heleme se. OK, teď se někam dostáváme, vážení. Nevím, kde na to vezmeme zdroje, jo, ale dobře. Tak hele, tak tam zatím prostě lupneme tuhle, nebudeme to řešit. A je to. No, jako nálady by mohly být lepší, ale jakž takž to držíme. Jak jsme na tom se zbraněma? Máš kulový, okej. Okay. Vem si revolver, lady, máš? Očko, má víc než dost, Kristen má. Vedeme, Mrně nic nemá, jinak máte. Hele Mrně, vem si kejzo celé, tobě to udělá radost. Ty jsi žunga bungáč. Ale, taky, můžeš si vzít do zálohy. Dynamit? Kolik ho tam je? 15. Ale Mrně, pojď. Budeš... Ty už víc neuneseš. Jak to? Já vím, že jsi nahý malý mimino, jo, ale... Ne. Taky a jeden dynamit. To je naše Mrně, no ne? My jsme ti mohli ušít nějaký vohoz. Problém je, že... Máme trošku jiný priority, víš? A navíc jsi unga bungáč, to by to nejspíš nevadí, ne? Ale budu úplně upřímnej, doteď jsem si nevšim, že tady nám chybělo jedno políčko podlahy. Doteď jsem si toho nevšim. Tohle už asi po 8, co sem dávám ty dveře mimochodem. Jo, což je úplná paráda. Jako takhle, já budu upřímnej. Rýže. Mně se mnohem víc líbil náš předchozí plán, kde kaktusy. Hele, můžeme je klidně naflákat sem teďka k sobě, když víme, že není problém, když jsou blízko u sebe. Ale že nám je žerou skrytý hidden easter egg trumbové. Ale naflákáme je takhle sem. A tohle budou naše kaktus políčka, jo. Okay. Tady asi popravdě ne. Tady nejspíš bude ta šerifská stanice eventuálně. Ale... Klidně tady. Klidně můžeme jít ještě vejš. Klidně můžeme jít vejš ke kostelu. Nemám s tím problém. A klidně... Můžeme jít i níž. Kam to jenom půjde, hele? Jo, využijeme toho prostoru. A využijeme toho faktu, že ty kaktusy nejsou zrovna hákliví na kvalitu půdy. Okay. Teď přijde ta pekelná část, kdy to musíme všechno spojit.
Já nevím, jak ono to bude nejjednodušší. Jestli označíme prostě úplně všechny. A teďka z toho musíme nějak, ale vykliknout tyhle čtyři. Jedno druhý. OK, to bylo extrémně jednoduchý. Já jsem se bál, aby jsme omylem nenekliknuli tu rejži a ono se to nezrušilo. A spojíme je. A teď, když jsou spojený, tak budou kaktus a bude důležitý, OK? Když to rejže. Hele. Pokud tady to budou tři, no, to je přesně ono, teď nevím, jak to nakliknout, jo? Protože bych je rád spojil. OK, naklikneme tuhle, spojíme je. Naklikneme tuhle, spojíme je. OK, budeme pěstovat rejži, kriticky, dobře? Ty seš preferovaný, ne. Ty seš preferovaný. Preferovaný je níž než důležitý, že jo? Takže, budeme pěstovat rejži, kaktusy, léčivý kořen. OK. Když bude něčeho málo, když těch léčivých kořenů bude málo, protože jako dochází nám pomalu, ne, že ne, tak to nějak manuálně uspěcháme, nebo jako přepneme tu prioritu, jo? OK. Mohli jsme nechat... Je tady nakliknout, aby jsme nechali vyrůst. Chytře. OK, netuším, co to znamená, je to na mě moc komplikovaný. Možná intelektuálně taky zapadnu do divokého západu, ale ne do současného západu. Ženská podvýživa, jo? Vítej v Rimworldu, vážená. Nevím, co ti na to říct, stojí to tady za kulovy. Ty jsi zkuchala tu ještěrku. Můžeš mi říct, proč to hovězí maso máš v inventáři a ještě z něj nevaříš? Do oblasti vstoupila smečka lidožravých krys. Smečka, jo? Jo, je jich tady víc, OK. No heleme se na ně. Heleme se na ně na pracanty. Hele, tady to vypadá dobře. Pánové, potřeboval bych, abyste vzali podlahu, pískovcové dlažební kameny sem s nima. OK, tady bude plošina. Lavice ze dřeva, jak to uděláme? OK, hele, ono to vyjde úplně perfektně. Když je dáme takhle, tak mezi nima bude jedno políčko na průchod. Parádní. Dokonalý, perfektní. OK. Co s váma, co? Ty jsi natrhla řič teda. Úplavička 2.0. Jsem nedávno googlil, OK? A mě zajímalo, co je nejsmrtelnější kočka na světě, OK? A zjistil jsem, že existuje v skutku děsivý predátor, OK? Nejsmrtelnější kočka na světě. Úspěšnost lovu na 60%, OK? Noční můra. Tady ti malí chlapíci žijou někde v poušti a loví malý ptáčky a jsou nejsmrtelnější predátor na světě. Malí ňoumové, malí tíňťubíňťové. Jo, takže ono. Takže ono možná. Ono možná, to má něco do sebe, jo. I když krysa pomalu větší než kočička. Hele, kočičko, pojď k nám, my se o tebe dobře postaráme, ti povědám. Ty nám tady pomáháš s těma zatracenýma krysama. OK, kde je někdo na blízku, kdo s nima může taky vypomoct? Pojďte vy. Komale, ty si hraješ na vikinga, viď? Mě to jako nevadí, jenom doufám, že to neovlivňuje tvoji přesnost nebo něco. Víte co? Ne, běžte vy dva do hajzlu. Neříkejte mi, že když hora vezme do ruky Tomahawk, že se nepostará o dvě blbý krysy. Protože jestli ne, tak jsme v hajzlu, jo? Protože přijdou na nás mnohem větší, jo? Mnohem horší věci, než jsou blbý krysy. No, já si myslím, já nevím popravdě, co tady vůbec řešíme. Ale tahle je dokonce dobrá. Krysny, ti děkuji, že jsi jim umožnil zůstat v oblasti zvané fazolství.
Nyní se vrátí ke svým lidem. OK. Míň lidí na krmení. Míň lidí, co bude pracovat, ale míň lidí, co je třeba krmit. To znamená, budeme muset předělat naše priority, protože... Máme míň lidí. Bylo by fajn, kdyby zahodili ty bouchačky, co jsem jim dal. Jo. Já vím, a tu koužišinu, a to hovězí maso, a tyhle věci. Upřímně, hro, neser mě. Víte co? Nechám jim ty bouchačky, jo. Ale vezmu si těch 8 kusů hovězího masa. Tohle všechno si nechte, to mě je ukradený. Ale jestli máte nějaký maso, tak si nemyslete, že zůstane ve vašem inventáři. To jsou moje pískovcový bloky. Pivo je tvoje, je ti 8. Žádný takový, pivo není tvoje, kulový je tvoje, padej hrát Fortnite. Zrůdomala. No, vidíš to, chlapáku, dobrá práce. Jde? Uklidíme si trošku kolem kostela. Hladovění, jo. Ale, jak moc velkou chuť máte na krysy, bando? Víte co, když koukám na ten horní panel, jo, tak jeden z nich není jako ti ostatní. Ale mějte se. Odkud jste? Pod frakcí Alder. To je kámoši, oteď oficiálně, děkuji za výpomoc. Harald vtipkovala s Est o plavání. Okay. Bej se zaplavat. Ještě dáme možná ten... Fucking jimě. His name is Waters. He's an asshole. Okej, všechno to ulovte. Jo, pozor, žirafy se nemstěj. Pozor, já jsem se bál, že to budou grázloidi. Oh. Máme večeři, vám povídám. Máme dvě večeře, protože ještě si jdeme pro žirafy. Jestli z jedné žirafy nebude aspoň 17 000 milionů masa, jo, tak reklamuju tady tu hru. Reklamuju tady tu špatnou hru, ze který jsem dostal jenom 500 hodin herního času. Teď když nad tím přemýšlím, tak já jsem Rimworld dostal kdysi zadarmo, jo, od vývojáře. Výměnou za video. Takže možná není moc co reklamovat, ale můžu si stěžovat na Twitteru. Tu. Jako mě to mrzí, jo, vy potvory. Já jenom říkám, že my taky musíme žrát. Všichni hladově. Lady, ten tvůj revolver je divokej teda, holka, viď? Já miluju, jak když o nic nejde, tak očko má absolutně perfektní přesnou mušku. Ale hnedka, jak se ocitneme v situaci, na který doopravdy záleží, tak hned trefí ani zasraný dveře od stodoly, jo? Okej, okay, hele, lady. Kuchařství pro tebe bude první, jo? Já nevím, co bychom to mrně mohli naučit, on to je unga bungáč. Mohli bychom ji konvertovat. Já nevím, jestli to ale změní úplně její unga bungáčství. Ale můžeme tady to skrýt, ať všude nejsou náhodný čtverečky. Ať to nevypadá jako neštovice. Skrýt? OK. Netuším, kam ty žirafy nadspeme, ale dobře. Jo, ale dobře. Kam to nesete, vy idioti? Kudy to ne... Tak jste normální. Ježkovi oči. Lady, padej to naporcovat, padej to uvařit. Ne, to je fakt všechno polopaticky jako banda idiotů. Ké. Okay. Padej, koumale. Navaříme vám jídlo, ale musíte ještě chviličku počkat, dobře? Ježiš, neporcuj tu krysu, porcuj tu žirafu, ženská.
20 masa z krysy a 55 z hyeny, nemyslím, že je úplně úměrná hodnota, abych vám pravdu řekl. 180 z žirafy, OK, s tím se dá pracovat. 180 krát 4 je hodně jídel. 720? Alan Wake 2, moment. Co vy dva malí chlapíci? Co vy tady, jak se máte? Kolonii prochází navštívit skupina cestovatelů z frakce Pouštní Mustangové. Oh. OK, vypadáte jako edgelordi, co poslouchají Linkin Park, ale dobře. Vítejte. Charlie, herečka. OK. Tu. Padejte se nažrat. Lady, dej si voraz. Všichni byš... Oni jedli vedle sebe, OK. Padejte se nažrat. Všichni. Nechci tady žádný vyšilování. OK. Chci prioritně přetáhnout ty žirafy. A tu kočičku. Je to smutný, ale i tu kočičku, prosím, jo? Yellow Monster, OK. Tu. Mrně zákeřně urazilo osobu jménem Lady tím, že negativně hodnotilo její schopnosti. Mrně musí se naučit. Jedna z tvých životních lekcí bude, že se budeš muset naučit, kdy držet zobák. Jo? Protože tohle není úplně to pravý ořechový, abych ti je pravdu řekl. No, to je ono, teď se kam dostáváme, sakra. Fajn. Máme baterky, máme elektriku. Upřímně by asi mohlo být, ne? Tady tomu bude bránit, tady to jedno blbý políčko. Takhle ne, takhle to půjde. A to znamená, tady by byla jedna tahle věc. A to by neslo elektriku někam... Někam sem takhle. A odsaď bychom vedli kabel dolů, dovnitř. No, proč ne? Nebo na okrasu, aby to vypadalo líp, tak můžeme jeden postavit i sem. Fakt jo. Nevím, co s tím mám dělat. Já jsem zapomněl, tady rostou agáve a podobný hovadiny, co? Hele, navíc koukám, tady rostou nějaký kaktusy. Posekejte ty, co jsou vyrostlí. Roste tady vůbec ještě agáve, nebo to je věc minulosti? Vidím kulový, a ne agáve. Vidím koumala. Koumal nevypadá jako agáve. Jestli ho takhle pěkně klubatý agáve a páchnoucí. Pachne jako šnitlik. Dobře no, nevidím agáve. Není, OK, nevadí. Nevadí, vystačíme si s tím, co máme, jo? Deset dřeva, pět oceli na jeden ten sloup není tolik. OK, mějte se. To není tolik, to si myslím, že je extrémně rozumný. Ano. Terčem urážky jedl mrtvého tvora. Všechny tvorové, který jsou mrtví. Doufám. Doufám, že nežereš nic živýho. Vole. Kam pak úplavička? Já jsem myslel, že se nám sem řítí živá žirafa. Okej. Jako malý prvíti toho taky teda žerou, co? Víte, co my bychom měli udělat? My bychom měli dělat... Kde se dělají granule? My bychom měli dělat granule. Hovno granule. My bychom měli... Můžeme to rozdělit, ty zóny? Ne? OK. Tak hele. Když už takhle toho pěstujeme tolik, mě napadlo seno, jo. OK. To nemůžeme rozdělit, jo. Tak odstraníme oblast tady. Zduplikujeme tuhle. Ačkoliv, že už tady je zase ta rejžie. Hele. Tak to tady necháme, jenom to nastavíme na obilí? Ale nebude to zatím povolený k setí. Počkáme, až vyroste ta rejže, sklízíme ji a potom tam zasejeme něco novýho, jo? Proto ať ji nemrháme, protože to je šílený. Tu.
Nějaký návštěvníci, co by vypomohli, by teda jako nebyli od věci. Absolutně netuším, jak jsme v té původní sérii to asi 5 nebo kolik epizod táhli jenom s Tombertem. Než přišla Squint. A... A následně, než nenáviděla Tomberta. Aaron z frakce Drixkus 3 kolonisty průzkum provedou... Okej. Okay. Aaron z frakce Zelená osada objevila vzdálený starodávný komplex. Věří, že by mohl obsahovat důležitou informaci o relikvii zvané Fazolexus. Nemůže postrádat nikoho ze svých lidí, doufá však, že jí pomůžeš, takže poskytneš 3 kolonisty. Sídlej tam u Driskolovci. Samozřejmě, že tam sídlejí u Driskolovci. K vyzvednutí tvých kolonistů vyšle karavanu, která je vyzvedne, dopraví na místo určení a po dokončení vezme zpět domů. Cestou jim bude zajištěna strava a případná zdravotní péče. Jakmile přistanou do 3 dnů, budou muset prolomit všechny terminály v komplexu. Hele, když to zatím nepřijmu, tak ono to nevyprší, že ne? Protože nikde nevidím žádný časovač. Tak to necháme. Víš co, úplavičko? Možná Gninince nemáš zas tak daleko. Ti povídám. Možná se svou vzdálenou sestrou máš mnohý co spojenýho, ale společnýho. Možná seš Nininka... A, Hila Monster. Možná seš Nininka z jinýho vesmíru. Jak tak na to koukám. Protože vidím tam jistý podobnosti. Můžeš se uklidnit, pitomej debile. Ke? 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 Kde je ten imbecil? Ke? Tak ho tam hoď. To už jsme to kiwi rozkuchali. To bylo rychlý teda. Okej, okay, propustit. Já nemůžu věřit, že jsme jim zabili kiwi mazlíčky. Idioti. Barbaři. Všichni. Jak můžete hladovět? Prostě se najeste. Jak může být někdo bez domova? Prostě si kupte barák. Svojí roli. Jsem svojí roli. Máš dobrý, no, taky jsem svojí roli. Je to bídný, když někdo svojí roli, no. Když někdo svojí roli, občas se člověku stane, že někdo svojí roli a to je pak extrémně traumatizující, co si budeme povídat. Mně povězte, komu z vás se nestalo, že jste někdy svojí roli? Ok, lady, uvař ještě jednu hromadu. Ok? Tak ne, tak si dělej svoje. Beru to zpátky. Myšlenka tam byla, ale beru to zpátky. Orgánový rozklad Koumal. Koumal onemocněl masožravou infekcí známý jako orgánový rozklad, která postihla jeho pravou plíci. Zasažený orgán bude během příštích 35 dnů pomalu ztrácet svou funkci, než zcela odumře. Pokud chceš, aby si Koumal udržel své zdraví, implantuj mu náhradní pravou plíci. Až přijdou další ungabungové, krademe orgány. To jsou věci teda. To mě poser. Budeš... legumionář, ok? Ne, legumát. Jestli se přidělit legumát, jo. Jo, komu to cpeš očko? Ok. Už se ti tam někdo dobelhal, ale... Upřímně to, že si melej sám pro sebe, mě ani nepřekvapuje.
71%. Přece se nám nikdy v minulosti nestalo, že by nám nějaký z těch rituálů nevyšel. Vážení, já vám děkuju za pozornost. Budu se těšit příště. Co děláte? Pa, pa.